Můžeš. Tohle je náš autobus, tady je volant, tady máme do páku. No. A šlapu. Tady jsou kola. Tady je vysávač. A takhle jedu. A tohle je náš Militový. To je Kája, to je Lada, to je Lada, to je Tom. Čapkou. Tak. A tady je Hugo, Hugo. Tak jo. Ano, to je Kála.